Země pod vašima nohama. Není tak pevná, jak se zdá. Je živá, věčně v pohybu. Někdy se hýbe tiše, pomalu, ale někdy se utrhne. Ve velkém, jako v Maršově roku 1967. Knihy, to je jedna věc, důležitá, nepopírám, ano. Mluvení, jak by smet, ale nejdůležitější je to viděné na vlastní oči. Takže pokud jenom byla možnost, tak jsme prostě šli v uvozovkách do praxe, vyráželi za příznivého počasí do okolí Uherského Brodu. No a Maršov patří k těm lokalitám, které nás lákali. A čím vás lákal Maršov? No, tak tím celkovým rázem, jako, že člověk, jako kdyby se vracel, a uvidíme to za chvilinku, do minulosti o několik desítek, dlouhých desítek let zpátky, už podle vzezření těch stavení, ano. No a pochopitelně tím se suvem. No a jsme před sesuvem. Tak tady, ano, tady byla moje třetí zastávka, myslím, že ta nejvýznamnější. Pojďme nahoru. Přede mnou vidíme jádro sesuvu, tu hlavní část. Je tady vidět, že v několika vlnách se ten svah sesoval. Samozřejmě on působil dál, devastačně zastavení. A tady prostě vidíme tu sílu přírody, ano. Tady došlo v tom 67. k těm několika denním mohutným dešťům, všechno se promáčelo a ten metr hlíny, která byla nabopnala, silně nabopnala, tak se dal potom strmém svahu prostě do pohybu a během několika dnů zdevastoval tady tu horní část Maršova, tady poté, hlavně po té pravé straně silnice. Samozřejmě i ta silnička vzala za své, ta se také hnula. Toto mě jako romantika vždycky jaksi upoutává. Ty skřídlice zarostlé mechem, lišejníky, už se tam i ten divoký chmel pne a podobně. No samozřejmě, když vidíte tady ten plot, nebo plot, tu stěnu, tak to se rozpadne v příštích letech úplně. Takže to byly původní teda maršovské stodoly. Tady ty stromy podléhají zubu času, že to už... Ale já bych ani nedoporučoval nějak pilu nebo tak nějak, ať to zůstane takové, jaké je. A ať vidí i příští generace, co dokáže příroda, jak dokáže tu krajinu pozvolna měnit. Podívejte se tady na ty obrovské jámy, které vznikly právě tím sesuvem, ano? Ano? Obrovské jámy. No. To je úplný kráter, že? Který vznikl tím sesuvem. Původně ta stráň byla daleko povlovnější. Vypadá jak po válce. Ano, ano, ano. Jako kdyby tam explodovalo něco. No. Takže tady ano, je ta centrální část sesuvu. Byť to vypadá, že ta příroda tady tak nějak uhnula ze své cesty. Není to pravda. Jedná se o naprosto běžný, nebo hodně běžný přírodní jev, který probíhá ve vnějších Lišových Karpatech a je zdrojem poznání a opravdu školy by tady měly být, pokud možno, co nejčastěji se svými studenty i žáky. A byl podle vás ten sesuv něčemu dobrý? No, uvědomění si to, že příroda se řídí podle svých zákonů, a ty nejsou vždycky v zájmu s přáními lidí a tak dále. Měli bychom žít, ono to zní jako fráze, ve vzájemném souladu, ale někdy příroda prostě to vezme navrch, ano, a dominující se stala, nebo stává ona v té krajině. No.